Ahoj děti, nacházíme se na straně nadepsané 3, prázdný trojuhelník a pokračujeme druhým cvičením. Otevřeme si to cvičení a vy, prosím, přečtěte zadání. Ještě společně. Nakresli a napiš menší, větší, rovná se. Kreslí nebo nakresli, ale co mám kreslit? Jo, mám kreslit tečky podle toho, kolik je tady zapsáno číslicí. Dobře, tak a potom to mám porovnat. Tak do toho se pustíme. Trojka, tři tečky, dvě, dvě tečky. Porovnám, tři je více než dvě. Jednička, jedna tečka, trojka. Třeba je můžu narovnat i takhle. Tři tečky, co je více, co je méně. Jedna je méně než tři. Tak ukázal jsem vám, jak to máte dělat? Ukázal. Tak si na chvilku přerušte video a zbytek dodělejte. Rychle jste to měli, tak já můžu dřív začít. Tak trojka. Jeden, dva, tři. To jsem udělal stejně jako tady, takže tuhle tu trojku znázorním třeba takhle. A i když je každá znázorněná jinak, jsou to pořád tři tečky, takže tři rovná se třem. Dvě. Jak jsem to, tady jsem to udělal šikmo, tak já je tady udělám takhle zase. Každá tě malinko jiná. A tři. Tady je mám takhle, tak tady je udělám takhle. No a porovnáme, dvě je menší než tři. Já to mám takhle. No a když se podíváme na řešení, no tak ty to mají srovnaný, ale tady to mají trošku ještě jinak. Dobrý, tak máme to? Hlavně to porovnání, že tři je větší než dvě, jedna menší než tři, tři je rovná se třem a dvě je menší než tři. Skvělý, skvělý, perfektní práce.